Čau, tady Slej a vítejte u další epizody z naší kariéry za Bayern Mnichov. Dneska už je to čtvrtý díl a dneska začínáme zápasem proti Salzburgu v Lize mistru. Ještě předtím se koukneme do kalendáře, co nás čeká potom. Pak nás čeká domácí liga s Kelnem, nechci je podceňovat, ale nechci, není to nějak extra těžký soupeř. Ale ještě předtím tady vlastně máme něco v kanceláři. A to od Juventusu, že nejsou spokojený s vytížením Douglasa Kosty a od Benfiky, že nejsou spokojený s vytížením, Danta sečili Já s tím asi nic moc neudělám, budu hrát tak nějak jako doteď a uh, ale prostě nejsou to hráči, na kterých bych chtěl stavit ten tým, to prostě tak vůbec není uh, Do tohohle zápasu pošleme Zíleho uh, s Koundem Tolisa a a to bude všechno asi, takhle už, asi, takhle to už nechám. Pošlu tam hodně silný mužstvo, dám zase rychlou simulaci, uvidíme, jestli to bude stačit na výhru, nebo ne, ale podle mě by mělo, jo, 4-1, Leva ještě nedal penaltu. Miller, Kimich a dvakrát Levandovský, jak Levandovský se konečně dostává do střelecké pohody. Atletico prohrálo s Lokomotivem Moskva, což nám dost ulehčuje situaci ve skupině Ligy mistrů a nás teda bude čekat zápas proti Kelnu. Začíná nám teda utkání proti Kelnu, já tam jdu s lehce oslabenou sestavou, nastoupí Pavar, nastoupí Zakaria, nastoupí Douglas Costa a Kingsley Coman místo Gnabryho, uh, koho jsem tam ještě dal, dal jsem tam Zakariu, nevím jestli jsem říkal, a to je myslím všechno. Tak jo, věřím, že tenhle zápas zvládnem, jo, ještě jsem tam dal Jamala Musiala místo Tomase Millera, protože jak víte z minulý epizody, tak prostě Musiala, mě strašně baví a jsem rád za to, že ho mám v týmu. Takže ten dneska v základní sestavě a věřím, že to bude vítězná sestava a dojdem si pro další tři body, protože už jsme se posunuli na první místo v lize a věřím, že tímhle s tím zápasem bychom si ho měli udržet. Zakária si tady počká na výborně Komana a Koman na dva pokusy pravuje míč do branky. Původně to mělo být teda na Musialu, ale míč prošel až ke Kingslimu Komanovi. A Zakaria to tady udělal moc pěkně. Pěkná přihrávka. Komanovi se to tady ještě dobře odrazilo. On už tak dává svůj čtvrtý gol Bundeslize. Čili podle mě je nejlepším střelcem naším v Bundeslize. Nevím jestli celý Bundesliga to asi ne. Ale minimálně, co se našeho klubu týče, tak nejlepším střelcem určitě je. Pěkná přihrávka na Naglose Kostu, který to Teďka vezme středem směrem k brance. Výborně, Douglas Costa dává na 2-0. Tohle je snad jeho první povedená akce v našem drezu. Ale tady to po přihrávce od Musi ale udělal velice solidně a prosprintoval celý střed hřiště. Pak to nekompromisně napálil pravačkou pod břevno. Golman tady absolutně bez šance jde o jeho první gol v Bundeslize. Celkově myslím, že ne, že dal něco v přípravném turnaji, ale v Bundeslize je to jeho premiérová trefa. Coman tady dostává míč do pravýho křídla. Snaží se to zavést co nejvíc k brance do semu, ale bohužel úplně stoprocentně nepovedlo. Dá to Musialovi, který to ťukne Lewandovskému Levandovský tu ťukne tu, na Fonziho Davise, který to chtěl dát právě k Musialovi, ale bude z toho pouze rohovej kop, který poletí k Levandovskému samozřejmě. Levandovský se věší do vzduchu a dává na tři nula, takže po gólech Kosty, Lewandowskyho. a nejsem si teď úplně stoprocentně jistý, kdo dal první gol a Komana, jasně, po té dorážce z jeho nepovedený střely, jdeme už do vedení 3-0 a tenhle zápas se zatím vyvíjí velice solidně. Davis tu nakopnul naší akci směrem dopředu, dobře si počkal na Komana a dal mu prostor vzít tok brance, Koman to bránce, komanto, dá Levandovskýmu a Levandovský nedal, tím zakončil poločas, ale tohle je obrovská škoda, protože Lewandowski se tu už nacházel v neuvěřitelně skvělý pozici ke skórování. Je to ale 3-0, takže já si myslím, že přejdeme k výsledku. Tady už není o co hrát, vyhráli jsme 3-0 jenom Čupo Moting a Thomas Miller se dostali do hry, takže vyhráváme 3-0 a myslím, že nás teďka čeká německý pohár. Jak jsem říkal, čeká nás zápas v DFB Pokalu proti Dieseldorfu. Poslal mi zajímavý požadavek Davis, který řekl, že si chce dobít baterky a nechce nastoupit v tomhle zápase, takže nalevo nastoupí Bou na hrotu Čupo Moting, uprostřed Toliso a uprostřed obrany Zíle a Koundé a v brance Nýbl, který ho budu využívat právě v těchto zápasech. Uvidíme, jestli to bude tady stačit na vítězství, ale věřím, že by mohlo 3-1. Koman, Sané a Sané výborně, takže Sané už taky dává svůj několikátý gól a nás teďka myslím, čeká Bundesliga proti Mohuči, ale nejsem si tím 100% jistý. Jak jsem říkal, tak to taky je. Čeká nás Bundesligový klání proti Mohuči na venkovním stadionu, ale věřím, že dokážeme tenhle zápas vyhrát, protože nechci říkat, že Mohuči je špatný tým, ale přece jenom jsme první v Bundeslize, takže bychom tohle to klání měli zvládnout a vybojovat si zase. Tři body, což je priorita, protože jsme se dostali prostě na první místo, kde bych se chtěl co nejdíl udržet. A právě zápasy proti takovýmhle trošku slabším celkům jsou k tomu naprosto ideální příležitostí. Výborně, Thomas Miller tady získal dokonce výhodu za na jeho osobu, ale k míči se dostal Gnabry, který to chtěl dát Levandovským, kam se míč nakonec dostal a v pátý minutě tak jdeme do vedení, tady už jsem chtěl říct, že to skazil, ale, ale míč tam naštěstí nějak záhadně propadl, protože Golman to tady jenom vyrazil, což od něj byla obrovská chyba ale Levandovský už dává tak svůj pátý gol v Bundeslize. A věřím tomu, že pomalu, ale jistě se zpátky dostává do svý střelecký pohody, protože od něj by bylo určitě fajn, kdyby sezónu zakončil tak jako s 30 vstřelenýma golama v Bundeslize. To by podle mě bylo naprosto optimální. A nechci říkat, a nechci říkat, že to pro něj musí být uh, jasný cíl pro ně, jo, ale přece jenom aktuálně je považovaný za nejlepšího strikera na světě, tak by to mohl potvrdit i v naší kariéře. Gnabry to dá mu, který to nedostil dát Pavardovi. Pavard se ale i tak k tomu míči dostal. Tady se uvolňoval Miller, dostal to ale Kosta. Miller to teďka šoupne za sebe. A Levandovsky to tady nestihl prošoubnout, což je extrémní škoda, protože před poločasem nám mohl dát velkou výhodu gólu do šatny. To se mu ale bohužel nepodařilo. Skvěle Joshua Kimich a Douglas Costa se dostává k míči a rozločí tu pískl konec. My jsme šli regulérně sami na branku s Millerem, nebo po té přihrávce by šel sám na branku a rozočí tu písk konec, tudíž my nemůžeme přejít k rychlý simulaci a místo toho musíme, ne že celý zápas odehrát, když se nám povede dát třeba rychlý branky, jak ho budeme samozřejmě simulovat, ale je to škoda, že to tam ten rozhodčí nepustil. Miller to dává Kimichovi, Joshua Kimich střílí, ale střílí nepřesně, to je škoda, takže tady bude k dispozici pouze rohovej kop, který samozřejmě poletí. Ne, chtěl jsem říct Klevandovským, ale vzal se na starosti Žilkounde, který ale o dost přehlavičkoval bohužel. Výborná přihrávka od Levandovského. Douglas Costa to teď bere do vápna, Douglas Costa to dá právě, chtěl jsem říct na Levandovského, ale Kimich zahazuje další tutovou šanci, když to tady měl krásně nalitý na levačku, ale poslal míč těsně vedle tyče, tak to je škoda, protože tenhle ten zápas mohl být z naší strany už dávno rozhodnutý. Miller se teď dostal už do dost zajímavých prostor, ale bohužel to zbrzdil. Kimich tu skvěle našel Levandovskýho a Levandovský tu už našel branku, čímž dává, řekl bych, svůj šestý nebo sedmý gol v sezóně, tím se nejsem úplně jistý. Ale jistý je jenom to, že se vrací do formy a znamená to, že Levandovský je zpátky. Levandovský si bere balon do levý line, Kosta to nalije Millerovi, tentokrát hra zastavená nebude. Aha, Miller dává na 3-0. Krásný gol k pravý tyčce, pěkně to zavěsil Thomas Miller, tady se s tím vůbec nepáral a dává svůj třetí Bundesligový gol, kterým nás symbolicky posílá do vedení 3-0. Gnabry tady dává Levandovskému, který ale není, nepatří mezi nejrychlejší hráče. Gnabry, dá to pod sebe, Toliso se tu k míči bohužel nedostal a tady končí zápas, ve kterém vyhráváme 3-0. O svém vítězství jsme rozhodli v druhém poločase. Řekl bych, že velice solidní výkon zase, mohu jsme nepustili ke střele, čili my máme zatím stále pouze dva inkasovaný góly, z toho jsme si jeden teda bohužel dali sami. Máme tu první měsíční zprávu od našeho skauta, která Nevypadá vůbec dobře upřímně. Máme tady uh, dva špatní hráči, který určitě odmítneme a pak jsou tady dva hráči, který stojí za zvážení. 40 až 56 je ale velice špatný a 39 až 53 taky není nic moc, takže oba dva odmítám a doufám, že příští skoutovací zpráva bude o dost, o dost lepší. Čeká nás teda utkání ligy mistrů proti Salzburgu, kam bohužel nemůžeme nasadit Levandovského, který je trošku vyčerpaný. Dáme ale rychlou simulaci, věřím, že vyhrajeme, protože by to pro nás byla čtvrtá výhra, myslím. Ne, prohráli jsme 1-0. Je to zároveň naše první porážka v této sezóně, je to škoda. Ale i tak máme 9 bodů a stále máme velice komfortní pozici k tomu, aby jsme postoupili. Nastupujeme tentokrát teda proti Stuttgartu, zápas odehrajeme v domácí Allianz Arena, já, já mám pocit, taky to tak je. Změny v sestavě je jenom, že nastoupí Koman a nastoupí Žilkounde, to je jediný, jinak jsem se stavu nijak neměnil. Doufám, že to bude sestava vítězná, protože Stuttgart je na 11. místě aktuálně v Bundeslize, myslím v naší Bundeslize, nikoli v reální Bundeslize samozřejmě. A věřím, že bychom tenhle ten zápas mohli vyhrát. Thomas Miller to dá Komanovi, Koman vystřelí a pokud to není offside, jakože není, tak Kingsley Koman na ve 14. minutě posílá do jednobrankového vedení, dává svůj pátý gol v Bundeslize. A zatím i ten útok funguje skvěle. Gnabry je sice jako neviditelný většinou, když přijde do hry, ale Koman, Sané a Lewandowski, včetně třeba Millera a Musiali, zatím fungují dost solidně a jsem s nima zatím naprosto spokojen jako s útočnou čtveřicí nebo prostě s tím ofenzivním, co máme. Sané se teď opět dostává do levého křídla, nemá tady co se rychlosti týče absolutně žádnou konkurenci. Komán dává na 2-0, 20. minuta a si připisuje svůj druhý gol po asistenci Saného, který to rychle rozběhl po levé straně. A třeba si dojde pro Hedrick v tomhle zápase. Emerson teď pošle na zadní tyč Saného. Leroy Sané se do toho dobře opřel, bohužel. Goldman tu byl proti tomu, aby jsme skórovali, čili Joshua Kimich pošle pouze kop a Koundé tu opět nedokázal hlavičku namířit mezi tři tyče. Skvěle žil Koundé, teďka může dát Levandovskému, který to zkusí tuknout na Millera, vyřešil to naprosto fantasticky a krásně, elegantně. Kimich to teďka dá k Levandovskému, opět k Levandovský to dá ke Komanovi a Koman si jde pro Hetrick, Tak teďka jsme předvedli naprosto skvělou kombinaci na konci, který byl Koman, ale začalo to všechno přihrávkou Levandovského, pak na Kimicha, tady to skvěle pustil Koman, pak si zběhnul na zadní tyč. A jenom to tam pěkně doklepnul. Ale celá tahle kombinace vyšla naprosto precizně. A zatím asi nejhezčí gol, co jsem vstřelil. Protože takováhle kombinace byla prostě naprosto neuvěřitelná. Komand se tu opět dostává do křídla. Tentokrát pošle Levandovskýho na zadní tyči. A Levandovský dává na 4-0. Když se tu krásně vyhoupl do vzduchu a nedal šanci nikomu z obránců uh, Stuttgartu. Koman si připisuje taky asistenci v tomhle zápase, ale poslal to tu krásně. Obránce tady tady naštěstí minul a Lewandowski si ve vzduchu věděl rady, takže se stejně jako Koman dostává už na sedm střelených branek v téhle sezóně v Bundeslize samozřejmě. Leroy Sané ten míč opět bere do lajny. A tady se zastavil, ale Kimich výborně vzal balón, dá ho tady Levandovským, který si ho ťukne. Dobrá střela tady spoza obránce, bohužel neskončila ne, v brance. A Kimich to pošle opět do Vápna, kde si opět jde na hlavičku Žilkounde. Tentokrát už byl ke skórování opravdu blízko, ale stále mu ještě tam něco, mu tam prostě ještě kousek chyběl. Opět pošle míč k Levandovskému, tohle jsem ale asi poslal moc k brance. Že jsem si s klidem došel Golman a s tím, Ukončil poločas, po kterém ale vedeme 4-0 a já si myslím, že tady není žádný důvod k tomu, abych opět nepřešel k výsledku. Takže to uděláme a zápas nám končí 4-1. Nakonec jsme dostali gól a teď je před náma reprezentační pauza, po který nás čeká Union Berlin. Máme teda po reprezentační pauze a jak jsem říkal, čeká nás zápas proti Unionu Berlin, po kterém nás čeká Liga mistrů, takže sem trošku oslabíme tým. Střed zálohy dáme Musiala Zakaria Toliso, napravo nastoupí Gnabry a uprostřed obrany Koundé a Zíle. I tak ale věřím, že tenhle ten zápas dokážeme vyhrát. Pozor teďka, výborně Zíle to tady vyřešil skvěle, když tam jenom lehce strčil nohu a tím vyřešil tuhle tu situaci. A řekl bych, že to byl Žil Koundé, kdo tady zase vyslal saného do útoku, který to pošle na Levandovského, ten se bohužel zastavil a ve výsledku tak k němu nedoputoval balon, což je škoda, ale škoda je to hlavně z toho důvodu, že to, co vyslal Zíla dopředu za pas, to byla absolutní paráda. A tohle to se často nepovede vyslat ani ofenzivním hráčům na tož uh, Koundému, ale teďka po centru Saného se k míči dostal Jamal Musiala, který si udělal prostor na zadní tyči a pěkně to tam jenom doklepl hlavičkou. Tady to nešlo naštěstí na Gnabryho, na který tam křižoval v podstatě vápno, ale šlo to na Musialu, ten už má čtvrtý gol v Bundeslize a ukazuje, že on tak je velice, ale velice efektivním hráčem. Sané má teďka úplně levou volnou lineu, což si všiml taky Manuel Neuer, který ho tam bez váhání vyslal a teďka Sané dostal balón a dává na 2-0 po asistenci od Roberta Levandovského, který mu to tam dobře ťuknul mezi dvěma hráči a tady neváhal. A Sané pak neváhal v zakončení, dává sice teprve svůj třetí gol v Bundeslize, ale on, má, on má taky nějaký branky v lize mistrů, takže Sané zatím velice, ale velice efektivním hráčem. Lewandowski opět vyšle za obranu Saného, který tentokrát dá míč Gnabrymu a Gnabry dává jeden ze svých prvních gólů v Bundeslize. Jestli nedává teda svůj úplně první, ale opět měl v té akci uh, prsty Lewandowski, který první akci vlastně založil, když poslal Saného za obranu, na druhý gol Sanému asistoval a u třetího ho zase poslal za obranu, takže Lewandowski zatím skvělej v tomhle zápase. Teďka Toliso ale skvěle odebral balón. Na času je to na Jamala Musialu, který si může jít pro svůj druhý gol v tomhle zápase. A taky, že si pro něj došel, když nekompromisně zakončil a nedal golmanovi žádnou šanci. Takže skvělý závěr poločasu od nás. A já si myslím, že tady s klidem můžeme přejít k rychlý simulaci, protože protože tady prostě asi už není co ztratit, reálně 4-0, nedali jsme Berlínu absolutně žádnou šanci ke vzdoru, nic už nedokázali ve druhém poločase, takže dominantní vítězství a čeká nás Liga mistrů proti Lokomotivu. Jak jsem říkal, čeká nás zápas ve skupině Ligy mistrů, tentokrát proti Lokomotivu Moskva. My tam pojem s trošku oslabenou sestavou, na levý straně obrany Bounasár, na pravý pávart, na hrotu útoku Čupo ale věřím, že by to mohlo stačit na vítězství, který by nám Dost pomohlo, měli bychom už 12 bodů a máme je. Toliso Bounasar a David Alaba dali gol, takže vyhráváme 3-2 a myslím, že nás čeká šalke v Bundeslize, ale nejsem si tím úplně 100% jistý. Takže se na to podíváme, kdo nás čeká, ale myslím si, že to je právě šalke, že bylo v rozpisu, je to tak, je to šalke. V zápase proti Šalke vsadíme na zápasovou simulaci, bude to poprvé, co tohle uděláme, nebude to ani rychlá simulace, ani hraní zápasu dáme prostě simulaci a ve chvíli, kdy se třeba něco bude kazit nebo nebudeme vyhrávat, budeme hrát špatně, tak do toho zápasu samozřejmě skočíme a pokusíme se to otočit. Máme tu 17. minutu a my vedeme 1-0, neozval jsem se vám Goldal Musiala. Ale nejvtipnější na tom je, že ten záznam se zaseknul, já se na to budu muset kouknout pak zpětně, ale Musialovi tam prostě najednou skočil gol ve chvíli, kdyby kdy byl faulovaný jeden z našich hráčů u nás ve Vápně, nebo byl offside, tak tam Musialovi skočil vyskočil gol a já mám pocit, že on ho ani nevstřelil, protože jsem to vůbec nezaznamenal na té obrazovce, ale vedeme 1-0, takže skoro je zatím dobrý. Levandovský dává na ještě před koncem prvního poločasu respektive v 33. minutě a posílá nás tak do dvoubrankového vedení čili zápas proti šalke nám i uh, jenom díky simulaci zatím vychází velice solidně a jenom doufám, že to do poločasu udržíme Leroy Sané se teď dostává do vápna Zakária, bohužel zablokovaná střela a těsně před koncem poločasu tu tak je rohovej kop který proměňuje Seržek na a těsně před poločasem bych tak řekl, že rozhoduje, je to 3-0, my tady přejdeme k výsledku a skončilo to 3 jenom Miller střídal Musialu a nás teda po vydařeném, dalším vydařeném Bundesligovém zápase ček, čeká DFB pokal. Ještě před DFB pokalem tady máme další měsíční zprávu scouta, uvidíme co tu máme. 71 rating to je hodně málo, 84 to taky není nic moc, další 84 zase špatný a pozor, Máme tady konečně možná nějakého kvalitnějšího hráče, takže ho podepíšeme a uvidíme. A pak tady máme 89, ale velmi nízký potenciální rating. Takže nás teďka čeká DFB Pokal třetí kolo. Já teda trošku zase prorotuju sestavu. Na hrot útoku se podívá Čupomoting, na levý křídlo se podívá Koman, na pravý se podívá Douglas Costa. Na pravýho Beka se zavítá Pavard a na levýho Bouna Sár. Do středu hřiště zavítá Toliso a v brance samozřejmě nastoupí Nýbl. Tohle to bude všechno, co uděláme. Mohl bych dát Dantase na střídačku, jen tak třeba ho tam za nás počítač pošle. Zkusíme dát rychlou simulaci i když je to už tře, nebo už je to třetí kolo, tak uvidíme, jak dopadneme, ale věřím, že jsme to měli zvládnout. Taky jsme to zvládli, Musiala se prosadil, Koman a Čupomoting rozhodli zápas a postupujeme do dalšího kola. Jak podle měsíční zprávy kouta víte, tak nás čeká prosinec a to bude velice náročný měsíc. Máme v Lize nejdřív Flipsko, pak Atletico Madrid v Lize mistrů, Wolfsburg v Lize Hoffenheim, které je taky docela vysoko, myslím, ale nejsem si tím jistý. A na závěr Borussia Dortmund, čili prosinec bude extrémně těž, nebo extrémně těžký měsíc, ale bude to docela náročný měsíc, ale zápas proti Lipsku si dáme asi ještě v této epizodě, tak pojďme na zápas. Jeden z těch vážně důležitějších a prvních těžších zápasů, čili jedna z těch prvních těžších zkoušek nám právě začíná zápas proti Lipsku konkrétně, což nebude vůbec jednoduchý utkání a budeme se na tomu muset hodně soustředit. V realitě tenhle zápas rozhodoval možná o titulu, nebo v něm se hrál dost velkou roli, protože teďka nedávno se Lipsko že utkalo právě s Bayernem. Bayern tam vyhrál 1-0, tak doufám, že my budeme úspěšní i v té virtuální sekci, ale tady propadl, řekl bych, že to byl David Alaba a dovolil tady asi Sorlotovi nebo někomu takovýmu skórovat. Jo, byl to David Alaba a OK, Poulsen nastupuje, dává na 1-0, čili od nás strašlivý začátek a budeme se do toho muset rychle dostat a začít ohrožovat branku Lipska. Gnabry mu se tu uvolňuje, místo na pravý straně zkusí to lobnout Levandovskému, ale Angelino si tu skvěle odvedl svoji defenzivní práci, bohužel pro nás, protože jinak by ten míč nejspíš šel k Levandovskému, teď se tam bohužel ten míč nedostal, a Serge Gnabry to zkusí lobnout, to mělo být právě na Levandovského, ale mít šel bohužel až na Leona Gorecku na zadní tyč. Teďka ale skvěle vybojovaný balón a zkusíme, Gnabry se rozběhnul a pak se úplně instantně v podstatě ve chvíli, kdy jsem poslal tu přihrávku, tak se prostě zastavil, takže teď mi totálně zkazil útok. Na druhou stranu Emerson skvěle vybojoval balón, dal ho dokonce Lewandowskému, Lewandowského musí ťuknout pod sebe, protože tam už se dobře dostával některý z obránců Lipska, ale jsme nebezpečný a to je důležitý, navíc teď Leroy Sané je zablokovaný ve střele, to je obrovská škoda. Joshua Kimmich teďka může vyslat Millera, takyže tu nabídku od něj využil a Thomas Miller se teď dostává do vápna ale předvedl tu naprosto katastrofální střelu, kterou tak zazdil celý ten útok. A tady to Kimich nerozehrál vůbec dobře, ale Guláši musel z branky, čehož taky hodlal využít Leon Gorecka, nebo kdo to střílel. Ty ale nebyly vůbec úspěšný, stejně jako Kimich tady s rozehrávkou. Miller to dal pěkně ke Gnabrymu, mu Serge Gnabry to bere do vápna, zkusí to lobnout Levandovský krásně. A Robert Levandovský se tady nemýlil a z první to nekompromisně napálil Gulašimu, který tady neměl nejmenší šanci. Dává svůj devátý gol v sezóně a konečně tak po našem tlaku srovnává na 1-1. Je tu konec prvního poločasu. My teda remířem 1-1 řekl bych, že jsme byli jasně lepší, protože jsme Lipsko pustili snad k ty jedné střele, kdy to říkám, jenom víc drželi balon. Ale je to teda, možná jsme mírně lepší, ale je to jinak velice vyrovnaný utkání a bude hodně těžký si z tohle z toho klání odnést všechny tři body. Gnabry se teď možná dostane ke střele. Serge Gnabry dává po Millerově přihrávce gol. Tohle to byla taková hodně nenápadná akce, protože Miller to tu prostrčil. A Gnabry tady do poslední chvíli neměl jistotu, nebo Gnabry, ale já jsem neměl jistotu, že se Gnabry dostane k míči, ale dostal se tam a v 57. minutě nás tak posílá do vedení 2-1 a přetavuje to naše útoční snažení v druhou branku. Miller tady pošle Gnabryho do pravé liny, který v tom zápase hraje opravdu velice solidně. Gnabry to tady šoupne, dozadu jsem chtěl říct, to se mu bohužel nepovedlo a neposlal tam balón. Kingsley Coman vystřídá do Jesaného na hřišti, uvidíme, jestli to bude mít nějaký efekt. Kimich teďka posílá míč do Vápna. Tady už jsem chtěl říct skvěle, že tam bude Lewandowski, ale bohužel se to zatočilo trošku hůř, než jsem původně čekal. A Lewandowski tam teda nakonec nebyl. Běží tu posledních pár vteřin z nastaveného času. Tady to vypadá, že by rozhočí mohl snad písknout konec rychle. Je to tak. Porážíme tak klipsko. Extrémně důležitý zápas, jeden z těch nejtěžších, co jsme tu zatím měli ale dokázali jsme ho vyhrát. Lipsko asi bylo mírně lepší, aspoň co se týče držení míče, tak bylo lepší. Ale my vyhráváme velice důležitý utkání a nechci říkat, že se jak ulehčujeme boj o titul, ale je vidět, že zvládneme i ty nejtěžší týmy z Bundesligy. Nás teda teď bude čekat Atletico Madrid v Lize mistrů, což už vlastně bude zápas skoro o nic, jenom o první místo, ale to je asi docela jedno. Každopádně já se tady s váma už pro dnešek rozloučím, věřím, že se vám tahle epizoda líbila. Jestli jo, tak tady nechte like a jestli chcete vidět další videa, tak to nechte odběr a my se vidíme, lomeno, slyšíme zase příště.